Ahoj, tímto bych s vám chtěla představit, tohle je Anička Lešková, tohle je Adri Up a chtěl bych vám poděkovat za možnost se přihlásit do soutěže o to, stát se letními festivalovými reportéry pro Ticket Stream. Hledáme nějakou brigádu? Ano. A dozvěděli jsme se o této úžasné příležitosti. A samozřejmě taky dobré platové ohodnocení. A samozřejmě, co nás taky hodně zaujalo, byl ten plat. Takže kdybychom tuto soutěž na hru nevyhráli, tak si 100% nějaký z lístků zakoupíme. Za co děláme? Točíme. Točíme už oba dva nějaký ten pátek a baví nás to. You're simply